Tak nebo fouk pěkně, ty vole. Tu kameru... Ne, neblbněte. Ulíte mu. Ty vole, ne. Ukaž tam nějak... Tady už takhle. Už docházejí baterky. Ne, ukaž mi, jak budeš tou kamerou hýbat. Ty vole, bacha si mlze, Michale, bacha si mlze. Teď to bude skalpovat kosáka. Na tom manuálu samozřejmě to nehrozí. Tady máš tady po straně, tak počkej. Počkej, otoč mi ho. Počkej, ne, nedávej mu ruku, on by přistal. Tady po straně, koukej. Takhle. Aha, jo, super, člověče. Jo, a teď vlastně. Ty je skvělý. Za ty prachy, ty vole, to je úžasný. No, ale hlavně on má perfektní elektronickou stabilizaci, takže fakt tohle ovládáš blbůzdorně. Jo. Ty vole, foukáš struny vítr, ty vole. Až teď byl, ale super, ty vole. Mlč. To je velké jako fén, vole. Zabávej ho teď. Ale to bych mohl říct Janě, že jsem jí koupil nový fén, viď? Začal toho je zdyba, ty vole. Ten oheň rozfoukej. Rozfoukej ten oheň. Jo, teď máš vlastně. Ale a když má překážky nějaký, tak jako dokáže. Ne, to nedokáže, na tyhle prachy. Teď vidíš, teď máš už vlastně takhle. Teď vlastně tu kameru můžeš pak srovnat nahoru. No a takhle, a když máš tom pak... A můžeš až nahoru takhle. Jasně, ale a když máš tomu pak to ovládání, to, do čeho dáš ten mobil, tak ovládáš tu kameru stejně přes mobil nebo přes to? Pak si koupíš ovládání, který stojí asi třeba půl litru a pak ti teda dokáže doletět až do 10 kilometrů, ale samozřejmě s tím mobilem baterkou ne. Jasně. Ale to ovládá, že si zacvakneš mobil do toho propneš ano, a tímhle a ovládáš páčkama. A kameru ovládám mobilem, jo. Protože tady jsou ty díry pitový, vole. Ne, to ovládáš na tom ovladači. Tam jsou tlačítka. Jste to celý práce, vole. Dáš si to zkusit, já to trošku dobrý. Nebudu si to zkoušet. Ať ho nechci dáme ohřát, vole. Že to je rozfoukat, takže... To je oheň. No, to je ono. Takhle zvedneš kameru. Ale bude se mnou 4 kolkou, je. Volis, Že jde i nahoru vlastně. Tak na trubu, víš, jako no, se mu to nelíbí. No, protože tam, ne, on je tam teplej vzduch, víš? No, ale on je teplej vzduch a on furt vyrovnává. On se snaží vlastně furt držet. No za ty prachy, ty vole. Hračka pro dědy. Teď já. Ne, kdybychom to odevřeli, jestli bych šel taky od kosti, víš? Na baterka. Tak čus. Landing.